Tak myslím, že prostě když prohraješ, tak jsi to uklamaný vždycky. No jasný, tak Znovu se vrátíme jednoznačně, není k to postojovému prostě zápasu fotbal. podle pravidel K1. A do modrého rohu mě dovolte pozvat za Grizzly Gym Davida Kouckého. Jo, Pavle, já jsem ještě tady neslyšel jediný gym, který znám, jo, jakože Grizzly Gym, znáš to? Hele, neznám. A jako mě ty vždycky, když jsem četl dnešní fight kartu, tak jsem se vždycky podíval na jména gymu. No. A některý z nich jsou jako opravdu zajímavý. A máme tady zápas K1 do 95 kg. Ty vidíš, že borci budou hodně vysoký. Bude to hodně aktivní, protože K1 je jedna bez těch klinčů. A to ní bylo jenom jedno koleno, takže se máme na co těšit. Uvidíme, jak jsou borci zkušený. Ani jednoho z nich neznám, takže nemůžu mluvit, ale věřím, že kluci už nějaký zápasy za sebou mají, jak to bude dobrý zápasy. Lákalo by tě, Pavle, se za zápasy pod čirým nebem? Tak jako jo, jakože vždycky, když jsem se díval na Štvanici, jak dělal Octagon, nebo když jsem viděl Eden, tak je to něco jiného, je to něco zajímavého. Trénuje tedy převážně Yes. MMA. Já jsem na Štvanici zápasil dvakrát, takže to znám. A nyní dovolte A mě to moc nevyhovovalo, ale možná to taky tím, že jsem se tam zranil na 2 roky, to možná taky bude částečně tím, že já to nerad vzpomínám, ale jako už jsem od té doby jako víc fanouškem těch hal, protože tam se nestane, že začne pršet, nestane se to, že to počasí bude jiný, nebo nevím, že bude velký vedro, vlastně jsme se bavili před gala večerem i o gala večeru na Náplavce, kde bylo zase moc velký vedro a je takový... Je to hodně proměnejk navíc. Ano, přesně tak, no, co v tomhle sportu není úplně ideální, no. To určitě není a jakože, jak říkám, lákalo by mě to, chtěl bych to zkusit, ty už tu zkušenost máš za sebou, ale jakože bych o to nějak extra stál, že bych třeba dokázal zrušit zápas kvůli tomu jen, abych mohl být na takhle otevřený gale, tak to určitě ne, to zase za tolik to nestojí za mě. A teď nevím, jestli se mi to zdá, ale zdá se mi tady nějaký větší váhový rozdíl, nebo možná až budou oba kluci. No taky mě to zajímalo, poslechneme si potom vyhlášení, ale jakoby zdání klame kolikrát, ale uvidíme. Ale naštěstí v té K1 to není tolik potřeba, v těch postových disciplínách vůbec, pokud tam není ten wrestling, tak je tam síla úderu určitě, jakože určitě, když jste těžší, tak máte větší ránu. Tak... Zápas bude exibicí K1. Podpořte oba borce, zápas je vypsán na 3x3 minuty a užijte si to. No to je možná to, že to je exibice, tak možná kvůli tomu ten váhový rozdíl se neřeší. Že nebylo ani vyhlášený váha, věk a tak, takže... Takže prostě kluci si to chtějí pinknout, takže tak to uvidíme. A máme tu první kolo. Rozhodčí louč v kleci a jdeme na to. Tak to byl až laxní kop. No trošku. přesně jsem chtěl říct, no, červený teda začal extrémně pomalu. Ale teda ruce byly rychlejší už trošku. Ale zase otočka. Kluci asi okoukali z dětských zápasů. Jo. To byl pěkný high kick, který prošel i přes ruku. Jak víme, že když je to bez chráničů, tak prostě i když to vykryješ, tak to může být devastační. No a já třeba úplně nesnášel kopat bez chráničů. Já jsem se tak bál té holeně, že si třeba týpy, když jsem milionkrát trefil loket, teda palcem loket a to je tak extrémně bolest, že já jsem skoro nekopal bez těch chráničů. Že to je jako fakt, člověk musí mít hodně tvrdý nohy, aby tohle to dokázal. Když se bavíme o těch týpech, tak já týpy třeba v tréninku vůbec nekopal, jenom v zápase jsem si to řekl, protože vždycky, když jsem v tréninku kopnul týp, tak jsem si zlomil palec, nebo vždycky jsem z toho měl fakt jako
nějaký zranění, že jo, no jasný, já to mám stejně. Ale tak v zápase zase je to samý, no, ale zase je to extrémně dobrá technika. Můj kamarád Lukáš Chutěnovský z Hradce Králové, ASA, to hodně používal a používá dodnes a je v tom extrémně dobrý. Fakt vypnul mě na to 2krát, myslím. A opravdu umí ten typ tak hezky nasadit a hezky trefit, že fakt se na to dá ten člověk velmi snadno jako vypnout. Takže je to dobrá technika, ale opravdu musíte mít tu přesnost. Ta přesnost je klíčová. Přesně tak. A přesně vím, o čem mluvíš u toho Lukáše. Jo? Jo. Teda nevypnul mě, ale pamatuju si doteď týp od něj a vím, že jsem to hodně zacítil. No. A tak mě mile nepřekvapilo, že další kolo chtěl znova jít se mnou. Tak kluci jdou tak hodně takticky, hodně na vzdálenost, na 1-2 údery. No, zajímavá otočka na stehno. To se málo kdy vidí. Ano. Vidím, že Modrý roh pracuje na přední noze svýho soupeře, který má levý guard, takže pravou vepředu a teďka už si ji dokonce i otočil. Tak ten pohyb i stavbou těla můžeme vidět, že u Modrého rohu je hodně lepší. Aha, určitě. Ty pohyby jsou koordinovanější a krásný ducking. Krásný ducking a 100 úder, pěkný. Tohle bylo pěkný. A zase dál odpletivát, couvat a bude zase okopávat za mě. Přesně tak. A noha teda, když se podíváme, tak už není v nejlepším stavu a uvidíme, podle mě tohle možná ani nedopadne do konce. No, že Červený roh hodně tlačí, ale bez ničeho, jenom jde dopředu a vlastně se nechává okopávat a trefovat. Krásně protažená zadní, ale kop do slabin. Tak, červený do neutrálního rohu a modrý má čas se vydýchat. Když si myslím, že by to neměl dělat a měl by začít znova na něm pracovat, se fakt vydýchat. Ale je vidět, že to fakt dopadlo, že modrý, ale už jde. Vypadá to, že už je to v pohodě a může pokračovat. Takový zrádný, kolikrát to nevypadá, je to hrozný a obráceně. No, občas se hlavně stane, že třeba trefí soupeř suspenzor a ten může být daleko devastační pro ty, určitě. pro ty genitálie, než takový kop. Jo, sedí. Mám s tím velmi zajímavou historku, až nebudeme na sluchátkách, tak ti povyprávím, určitě je to jako zajímavá moje zkušenost s tímhletím. Rád si poslechnu. Mimo zápas v tréninku jako. Ale můžeme vidět, že ta noha u červeného rohu je jako hodně načatá a myslím si, že no je teda hodně, no, to teda. Že modrý roh ze svého gameplánu neustoupí, že prostě bude furt po té noze jít. Už jsme viděli na konci od červeného rohu, že vyměňoval gardy, že mu to nesedělo a je teda ten pohyb hodně pomalej, takže dle mého na modrém rohu vůbec není co měnit. Ale líbí se mi, že modrý roh je pravděpodobně lehčí než jeho soupeř a umí to využít ve svůj prospěch. Pohyb, nenechá se chytit, nenechá se strhnout do přestřelky, okope, uteče, trefí, je takový jako pohybový, přesně takhle mají bojový sporty vypadat. Přemýšlení a technika dohromady. I ta tvrdost tam je. Přesně jak, takže kdo by měl něco změnit, tak to určitě červený roh. Jednoznačně. Ten na můj vkus příliš vyčkává, je příliš pasivní a to se mu stává osudným. Jako ten tlak tam je, ale chtělo by to fakt ještě kluky do druhého kola. Tak jdeme do druhého kola. Tak červený zase začíná tlakem. No, možná si to uvědomil a teď jde do těch přestřelky. O který jsme se bavili, no, a modrý z toho šikovně utek, ale nicméně nechal se chytit na pár úderů. A to červený roh udělal hezky. Přesně takhle by to od něj mělo vypadat. No, nevím, jak moc dobře je na tom kondičně, ale přesně tak by to mělo vypadat. Trošku vyčkání. Ano. A se vracíme k tomu okopávání. Hezky, pěkná kombinace a dlouhá kombinace. Je vidět, že modrý roh se vůbec přestřelek nebojí a krásně zase kopnul tu nohu. Tak teď si nejsem jistý, jestli to opravdu bylo na ty koule, protože jsem nic neslyšel, ale... To bylo takový... Je to sporný, no, tohle. Zažil jsem jednou v životě na turnaji, bylo to Mikulášek s Torokem, kdy vlastně se ukončil zápas na to, že Torok odmítl pokračovat. A je to jako extrémně sporný. Opravdu je. To bylo na RFA? Bylo, ne? To bylo na RFA, ano, přesně tak, no.
Je vidět, že červený je v pohodě a může se pokračovat. Očekávám od modrýho zase práci, hned tam kopne low kick, přesně tak. To začínáš se ode mě učit, jo, už začínáš být dobrý. Tak Už to předpovídáš. Přesně jak si myslím, že modrý kope celou dobu na nohu a pak to bude zvedat. To chtít zvednout na hlavu. Klasika. To je jedna z takových nejčastějších jako taktik a celkově jako vychytávek, co bojový sporty nabízejí. Jo, nebo hodně boxovat na spodech a pak to zvednout na hlavu a tak dále, to se hodně děje. Takže... Si střídá ty pásma. Tak teď. Jen tak. Červený s nápřahem asi chtěl soupeře vystrašit. Zase low kick. Ale tempo se zpomalilo od toho aktivního začátku. Určitě. A červený roh především, jako teďka už to je zase zase v rukách toho modrého rohu. Červený roh nezačal vůbec špatně, ale potřeboval by tam vlítnout mnohem častěji, ne jednou za kolo. Jako ten recept tam byl, aha, určitě, ale bohužel se toho červený vůbec nedrží. No, obzvlášť takhle ve středu klece se mu to nebude dařit, ale když se mu povede natlačit tím tlakem modrý roh blíž jako ke kleci zádama, tak teď se krásně povolil a ještě se tam udělal ducking, tak tohle byla krásná záležitost ze strany modrého rohu. Je vidět, že ten level toho modrého rohu je o trochu výš, ale samozřejmě ve velikosti si myslím, že červený tam tu bombu furt může mít a furt může modrýho překvapit, jenom prostě by to chtěl zapracovat na tom tlaku a přidat víc úderů. Protože v prvním kole aspoň tlačil, teď už mi přijde, že ani netlačí, že už fakt jenom ustupuje a občas něco vyhodí bez nějaký myšlenky a to bohužel není cesta k vítězství za mě. No, tak uvidíme, jestli červený roh si šetřil na závěr. Aby... No, je to tak. Předpověděl jsi to správně, teď krásný koleno tam hodil. No, hodně divoký závěr teda. Ale bohužel tohle je pozdě. 2 nástupy jsou málo za kolo. Přesně tak. A teď zase by mě zajímalo, co by řekl ten červený roh, co je třeba změnit z jeho názoru. Ale jak říkáš, tohle na tom oktagonu super, že opravdu máš přístup k obou rohům, že přesně víš, co říkají, co raději a do toho ještě víš, jak jsou na tom bodově. A líbí se mi, když ty organizace se snaží oddělit něčím, že jako to nedělají stejně jako UFC a je jako něčím... Pěkně rozjeli, tak doufejme, že třetí kolo bude ještě o to lepší. Když Prosím, pozbuďte oba borce do třetího kola. Když se třeba často kritizovaný Clash, ale jako když se podíváš na to, jak mají postavenou tu galu a všechno okolo, tak je to prostě jiný než jakoby v obyčejný gala večery a prostě ta show je tam jiná, celkově ty zápasníci nastupují, myslím si, že 2krát za ten večer, že se jim jdou jakože ukázat, to je takový od KSV jako převzatá kostra, ale mně se to líbí, když se snaží něčem odlišit a nedělá se to furt všechno stejně. Tak vůbec na tom Clashi je vidět hodně ten obrázek toho KSV a vůbec těch polských organizací, Fejmu, že ten show prvek je tam opravdu pěkný a kdo sledoval KSV jako hodně, což když já jsem hodně sledoval, tak tam je to hodně ten show fakt jako dobrý. Hezká otočka. Teď. Tohle to trefil. Pocítil. Tohle to trefila dobrá, krásná záležitost. A máme to první počítání, myslím si, že večera. Tohle to bude konec. Tak tohle byla krásná záležitost, opravdu krásné ukončení. A teď nevím, jestli se to hned ukončilo, nebo se počítalo. Úplně já myslím, že se ukončilo. Protože už tam jde doktor, takže máme konec. Takže tak, druhý ukončení večera. Nádherné zakončení od Davida Kouckého. Kopem z otočky přímo na játra. Krásná. Fakt tohle bylo pěkný, že to trefil jednou a hned po druhý to samý. Krásná záležitost. Občas to nevyplatí, 2 techniky za sebou takhle, ale tady se to krásně vyplatilo. No. To můžeme říct asi oba dva, že údery na spodek jsou horší než údery na hlavu. Častokrát, spíš jako vícekrát. No já vím, že to jako často zápasníci říkají, ale já bych nechtěl být vypnutý na hlavu. Já jsem nikdy nebyl a říkal jsem si, že jako radši... Ani na tréninku? Ani na tréninku, no. Říkal jsem si, že jako, že mi vůbec... Radši bych jako na ten spodek, než na tu hlavu. Takže
No, nicméně červený roh je v pořádku. Může na Vítězem tohoto vyhlášení. zápasu se, jako všichni víme, stává modrý roh David Koucký. KO ve třetím kole, 2 minuty 32. Respekt oběma borcům, prosím. No a co myslíš, Pavle, bude pršet? Já samozřejmě se modlím, aby nepršelo, protože zatím na každý open air akci, který jsem kdy byl, jako co se týče MMA, tak nikdy nepršelo, takže doufám, že to, co bylo na začátku, tak bylo jenom proto, že jsme se tady my dva chystali.